Открой глаза, осел! Ты должен отдавать мне преимущество. Мам уж полные зубы тогодля места. Зацы! Самый злочин, а лук! Рикам вам, слечно, тогодля место летит до пекла, яко космická ракета. Яко ракета. Это jedno. A není to jen tohle město, je to celá tahle zatracená země. A nepřemýšlel jste o návratu do Ruska, pane Artybačevsky? Bože, zbláznila jste se! Tohle je přece ta nejlepší země na světě! Slyšela jsem, že v Rusku se už spousta věcí změnila. Fajn, jeďte tam, přesvědčte se sama a pak mi dajte vědět. Já radši zůstanu zde, kde mám svý jistý. Chcete podívat, co s ním je? Nestarejte se a jeďte pryč! Jeďte! Nova uvádí americký seriál. Slídí ulicemi s cílem hájit spravedlnost. Jeho původ je tajný. Jeho technologie spadá do 21. století. Jeho existence je oficiálně popírána. Jeho přítomnost však popřít nelze. Dokonalá zbraň pro nejistou budoucnost. Zmije. Prosím tě, ten klíč. Děkuji vám, pane. No tohle, poslyš, co kdybys příště omezil to slintání na minimum? Dobrý koule, šlápni na to. Stačí, stop, stop. Dobrý. A je to. Sede jako kočka. Máme autíčko pěkně vyfintěný. Petlik dostal nový případ. Hádejte, koho na něj nasadil. Četl jsem o tom. Ten včerejší výbuch plynu ve Winterhaven Hills. A co má ta nehoda s náma společného? Nehoda je to jen pro novináře. Skutečnost je úplně jiná. Byla to vražda. Třetí za měsíc. Obětí je 35-letý běloch jménem Roger. Bezprostředního jména Hillman. A ještě, že prý tomu budete rozumět. Co je to světluška? Světluška? Jeden můj starý případ. Chce vás s tím co nejdřív obeznámit. O jakým případu to tady mluvíme? Případ, o kterém jsem myslel, že je uzavřen. Bylo to před 8 lety. Byl jsem nasazen na federální úkol. Hledali jsme mnohonásobného vraha, kterého noviny nazývali Světluška. Světluška si vybíral oběti náhodně. Za 7 týdnů to bylo 7 lidí. Město začalo panikařit. Měl jsem mladou ambiciózní partnerku. Jmenovala se Stefany Slounová. Zavolali nás kolem 4. ráno. Muže odpovídajícího popisu světlušky viděli v jedné opuštěné budově. Měli jsme oba trochu popito. Možná proto nás dokázal nalákat do pasti. Světluška chytil agentku Slounovou ze zadu. Vypálil jsem. A poprvé v životě zabil člověka.
Marku. Díky tomu případu jsme byli slavní. Děkujeme vám. Slounová bude do konce života nosit na slouchátka. Všechny poslední výbuchy jsou identické s bombami světlušky. Pachatel se vloupal do domu oběti, otevřel plyn a připojil ke dveřím roznětku, která vyvolala explozi. Možná je to někdo, kdo napodobuje světlušku v způsob. Když říkám identický, myslím tím identický. Tohle se našlo na všech třech místech činu. Staré známé sirky z klubu Tropikita. Tehdejší podpis světlušky. Detail, o kterém se veřejnost nedozvěděla, takže tu nemůže být řeč o napodobování. Já to vidím tak. Ten chlap je s nějakým... Tome. Stefany. To je překvapení. Předpokládám, že tě Ketlit stačil seznámit s naším náhle nedokončeným případem. Myslela jsem, že jsme to tehdy vyřešili. Taky, že ano, Stef. Na ten případ tě přidělilo ústředí? Ne, odešla jsem z FBI. Zdejší starosta mě jmenoval novým náčelníkem policie. Oznámeno to bude příští týden. Tak to ti gratuluju. Jistě chápeš, jak by tato situace mohla ovlivnit moje jmenování do úřadu. Rozhodně nechceme, aby se případ dostal zpátky. Požádala jsem agenta Ketlita, aby vedl vyšetřování s minimem kontaktů s Metropolem. Slibuju, že tenhle případ povedeme s maximální opatrností. Kvůli nám všem. Budu vás informovat. Proč jste mi o Koulovi nic neřekl? No, myslel jsem si, že to pro vás bude milé překvapení. Nemám ráda překvapení, Ketlite. Jeho citové zaujetí k případu nám bude překážet. Nedělejte si starosti, náčelníku. Budu ho držet zkrátka. To doufám. Dobře, děkujeme za pomoc. Není zač. Kdyby něco, dejte nám vědět. Není vám něco? To je tím případem, pořád se mi vrací. A taky to, že jsem po letech mluvil se Stefany Slounovou. Cože, vy jste s ním mluvil? Vede tenhle případ. To není možné. A to ještě není všechno. Tak moment. Vy dva jste spolu... Ano, tenkrát jsme spolu chodili, ale potom střílení se najednou změnila. Člověka, jakého jsem předtím vůbec neznal. Taky se mi to stalo. Takže co tady máme? No, všechny výpovědi jsou v podstatě stejné. Žádný ze sousedů ho pořádně neznal. Takže rty byly plnější. Plnější. Říkejte ještě. Stačí? Ano, dobře. Děkuju vám. Tak. Pomohli jste nám. Tak, pochlubte se. No, sousedi viděli ženu u taxíku. Řekli, že v momentě výbuchu odsud vypálila jako vystřelenější. Ne, že bych se divil. Taky si zapamatovali první tři čísla značky taxíku. Dneska ráno vyzvedli Hillmanovu poštu. Musíme toho taxikáře najít. Ještě to není pořádně zpracovaný, ale dal jsem dohromady portrét té ženy podle popisu sousedů. Co tomu říkáš? Celkem to ujde. Ujde? Vždyť je to parádní kočka. Ahoj. Ahoj. Právě jsem přiletěla. Co se stalo, Rachel? Nebýt té dopravní zácpy, mohl být Roger ještě naživu. Nejsi zodpovědná za jeho smrt, ani za smrt nikoho z ostatních. To má být rozřešení, Johne? To víš. Člověk za tu dobu načichne. Kdyby nebylo tebe, nikdy bychom se nedozvěděli, jaké nám hrozí nebezpečí. Poslyš, ať už po nás jde kdokoliv, musí to jednou přece skončit. To mi zní spíš jako zbožné přání. Nechtěla jsem nikoho z vás vystavovat nebezpečí. Byla jsi osamělá, zrovna jako všichni ostatní. Už budu muset jít. Musím zpátky do školy, jinak by mi monsignor pěkně zmaloval zadek. Měli byste ho někdy slyšet. Taky už musím běžet, Rachel. Ještě letím do Houstonu a zpátky. Dobře. Zavolej mi, až se vrátíš. Buďte opatrní. Jo, to je ona, ano. Vystoupí z mýho taxíku, zahaleká na toho chlapa a pak ten dům najednou bum prásk. A v té chvíli nastoupila zpátky a řekla vám, abyste jel pryč. To už jsem vám řekl. Teď nám řekněte, kde jste ji nabral a kde vysadil.
mávla na mě dole na Westside. Potom chtěla, ať ji rychle zavezu na křižovatku ulic Noel a Sickles. Ta ženská má s tím výbuchem něco společného? No, děkujeme, pane Artibarsky, to bude pro dnešek všechno. Artibačevsky! Dobře, kdybyste si na něco vzpomněl, tady je číslo. Anna měla na krku šátek, byl potištěný jako vlajka. A ještě něco vám povím. Uměla vyslovit správně moje jméno, a to hned na poprvé, ne jako vy. Co to do toho chlapa vělo? O co jde? Já jsem si přece nedělal legraci z jeho jména. Jak se to vyslovuje? Něco jako Arty, nebo tak nějak. Co je? Není vám něco? Ne, co by mi mělo být? Co to má znamenat? Zdáte se mi trochu rozčílený. Moment. Co to děláte? Ale nic. Tak mi to řekněte. Tak poslouchejte. To ta Slounová, nemám zájem se s ní dneska potkat. Proč ne? Od chvíle, kdy jsem na ten případ nasadil tým zmije, mi nedá ani na chvilku pokoj. Vážně? Takhle jsem to nemyslel. Podívejte. Volá mi pětkrát denně. To je na zbláznění. Neohlížejte se, je tady. Cože? Hodně štěstí. Pane Keplice, je to slečna Slounová. Tady Tomáš. Takže ten taxikář tu dívku identifikoval. Právě jsme s Koulem prošli celý spis případu Světluška. Nevypadá to, že by měl komplice. A ještě Ketlit říkal, že Slounová se hodně zajímá o naši práci. Koule, jste tu s námi. Co má zas tohle znamenat? Slounová nedá Ketlitovi pokoj. Fajn. Lepší on než já. Má napnutý nervy. Ano, to ten případ. Od té chvíle, co nám ho Ketlit předal, je roztržitý a bez nálady. No dobře, tak se podíváme, co tu máme. Taxikář řekl, že tu dívku zavezl přímo do centra, takže nevíme nic, mohla jít kamkoliv. No, tak si to poskládáme a probereme celou čtvrť. Jednu budovu po druhé. Já to nechápu. Dvě rány do hlavy jsou mnohem jednodušší. V tomhle s tebou naprosto souhlasím. Nejlepší by bylo oddělat je všechny na jednu. Jenomže klient je chce odstranit jednoho po druhým. Takže necháme si to tentokrát pro sebe, že si ty dvě rozdělíme. Taková škoda. Jsou opravdu hezký. Jste připraveni? Jo, jasně. Stejně jako ty předtím. Hned jak s tím budete hotový, odvezete ty krámy co nejdál odsud. Hlídejte si čas. Pokud se týká klienta i Poldu, je tam venku jenom jeden šílenec. Tak ať to tak zůstane. Dobře. Když se rozdělíme, tak možná tu oblast obsáhneme za den. Já bych tak optimistický nebyl. Počkejte, není v té čtvrti taky umělecké centrum? Jo, na ulici Sickles, 4 bloky od Noelu. No a? Vidíte? Pozvánka do centra. Co je na tom, já je taky dostávám. Počkejte, Hillman dostane pozvánku do uměleckého centra a náš prchající svědek uteče z místa činu a namíří si to právě tam. To nebude shoda okolností, musíme to prověřit. Frenky, obstarej mi seznam těch, které pozvali. Hned teď? Přesně tak. Promiňte. Ano, jistě. Druhé dveře vpravo. Díky. Prosím.
Dobře. Teď je to správně. Uvolněte se a pěkně pomaloučku. A teď zkusíme zhoupnutí. Jde mi to? Výborně. Smím prosit? Prosím. Díky, můžete se vrátit ke Kristýn. Dnešní lekci ukončíme tím, že zkusíme spojit všechno, co jsme se dnes naučili. Ano? Připraveni? A raz. Vy jste tu poprvé, nikdy předtím jsem vás tady neviděl. Já jenom to zkouším. Aha. Víte, že jste mnohem lepší tanečník, než si myslíte? Vážně? Jistě. Počítáte kroky. Řiďte se raději svými instinkty. Jmenuji se Thomas Cole. Rachel Kaneová, moc mě těší. To mě moc těší. Na parketu vám to opravdu šlo. Kde jste se naučil tancovat? Víte, to má sestra. Řekla mi totiž, že když se naučím tancovat, budu odhánět holky klackem. Jako John Travolta. Oh, Pulp Fiction. Tony Manero. A je to pravda? Musíte je odhánět klackem? Jak kdy, ale myslím, že teď je na to ještě moc brzy. Když umíte zatancovat skoro všechno, co vás přivádí do mých hodin. Jsem totiž federální agent. Rád bych s vámi mluvil o Rogeru Hillmanovi. Myslím, že nikoho takového neznám. To je zajímavé, protože my máme několik svědků, kteří vás viděli u toho výbuchu. Jsem si jistá, že v tomto případě jde o omyl. Obávám se, že ne. Asi se stal obětí mnohonásobného vraha. Já doufám, že ho najdete, pane Koule, ale teď mě omluvte, už je opravdu pozdě. Slečno, pokud si na něco vzpomenete, tady je mé číslo. Tak dobře. Pořád je uvnitř. Jmenuje se Rachel Kaneová. Jak to vypadá se seznamem? Měl jste pravdu. Obě předchozí oběti jsou na seznamu uměleckého centra. Adresa Rachel je Vidcom 1734. Dobře, už vám volal Ketlit? Ano, před chvílí. Slounová mu pěkně škubil vodítkem. Snažte se ho udržet za stolem. V terénu nadělá víc škody než užitku. Rozumím. Počkám tu na ní a pak ji budu sledovat. Moc se v tom nevyznám, ale myslím si, že by podezřelý neměl mít ani tušení, že je sledován. Vy jste podezřela? Zatím ne. Sbohem, pane Koule. Slejková. Ano? Rachel je v taxíku a já jedu za ním. Vypadá to, že míří k sobě domů. Měli bychom ji zmáčknout, aby spolupracovala. Dobře, sejdeme se u ní. Tady máte zpátky. Děkuji. Musím vám říct, pane Koule, že děláte pokroky. Tentokrát jsem vás neviděla. Už jsem vám řekla, že o tom vašem případu nic nevím. Oba dva víme, že mi lžete. Ten taxikář, který vás popsal taky tenhle šátek. Prosím vás, takových jsou všude miliony. No tak, Rachel, přestaňte žvanit. Poslyšte, u vás je opravdu jenom krůček od nevinného flirtu k drsnému chlapíkovi.
Dejte mi pokoj, pane Koule. Smůla? Je to marné, nic nepřiznala. Ale víme, že v tom určitě jede. Musíme jí to dokázat. Běžte za ní, já se postarám o něj. Nedotýkejte se dveří. Proč? Co se děje? Jsem detektiv Veslejková. Máme podezření, že je tam nastražená bomba. Cože? Zastavte a vystupte z auta. Je tam plyn. Co pak to necítíte? Podívejte, tady je roznětka. Díky. Nevím, co má větší šrámy, jestli moje tělo nebo moje ego. Byla dobrá a rychlá. Nikdy jsem takové pohyby neviděla. Odkdy umí taneční instruktorky takhle bojovat? To tedy nevím. Našli jste něco v jejím bytě? U dveří krabička zápalek z klubu Tropikita a vevnitř otevřený ventil plynu. Odstranili jsme to. Ten ohledávač mi slíbil otisky toho mrtvého za 5 minut a už je to 15:15. Seďte, podívám se na to. Koule? Myslíte, že jste ho dostal? Na to zapomeňte. Vypadá to, že se nám ten případ začíná pořádně zamotávat. To je Georgia Reiserová. Stejný způsob jako u Hillmana, včetně sirek ze známého klubu Tropikita. Takže našemu mrtvému se podařilo připravit 2 výbuchy v jednom dni. To je naprostý nesmysl. Máme 3 svědky, kteří viděli kontrolora z Munigazu odjíždět z domu Reiserové ve stejnou dobu, kdy jste honil toho chlapa na druhém konci města. Takže 2 zabijáci. 2, 3, 4, kdo ví, kolik jich je? Navíc, co mám teď říct Slounové? Řekněte jí pravdu. Ta pošilhává po starostově vile, nechce slyšet pravdu, chce, aby se s celou věcí skoncovalo. Vy to dokážete. Máte obdivuhodné schopnosti pro jednání s lidmi. Myslíte? No jistě. Až ji jmenují šéfem policie, kdo ví, jak daleko to dotáhne. A jak vysoko vezme své přátele sebou. No. Zavoláme vám hned, jak zjistíme totožnost mrtvého. Jo. Johne. Otec John tu momentálně není, mé dítě. Mohu ti nějak pomoct? Promiňte, raději bych mluvila s otcem Johnem. Jsi jedna z jeho přátel z dětství, že? Ze sirotčince. Slyšel jsem jeho zpověď. Co pro tebe mohu udělat? Odpusťte mi, otče, zřešila jsem. Od mé poslední zpovědi už uplynulo mnoho let. Náš sirotčinec spravovala církev. Učili nás, jak být dobrými katolíky a dobrými Američany. A všichni jste své znalosti dobře využili. Ale nepřipravili nás na tak strašnou samotu. John o té samotě také mluvil. Ale on vyslyšel své volání. Své volání? Když John tenkrát přišel do semináře, zdálo se mi, že jenom hledal útočiště. Ale postupem času se rád stal tím, co předstíral, že je. Řekla bych, že to též platí i pro mě. Nejsme
Spíš jsme nikdy doopravdy nepředstírali. Z čeho se chceš zpovídat, mé dítě? Děkuji vám, otče. Kde je Georgia? Ty to nevíš? Nebýt těch dvou z federálky, byla bych už mrtvá jako Roger. A Georgia? Cože? Co se stalo? Vyzvedl jsem Georgii na letišti a potom ji odvezl domů. Nestačil jsem dojet ani na roh ulice, když celý dům vyletěl do povětří. Takže zbýváme jen my dva. Podle mě musíme odjet z města, pokud možno co nejdál. A po celý zbytek života se strachem ohlížet. Nezdá se mi, že bys měla lepší plán. Kdybys mě nevyhledala, možná bychom v tom nebyli až po krk. Takže podle tebe za to všechno můžu já? Tak jsem to nemyslel. A jak jsi to teda myslel? Rachel, promiň mi, jestli můžeš. Promiň mi to. Neběž! Ach, pane bože. Ubohá Georgia. Podle nových důkazů víme stoprocentně, že se jedná nejméně o dva zabijáky. A ten mrtvý muž? Ten v uniformě Munigazu? Cole a jeho lidé zjišťují totožnost. Držím ho pěkně zkrátka, přesně tak, jak jste mě o to žádala. To vysvětluje, že jediná naše stopa skončila v Marni. Ale to nevadí. Aspoň udržujete situaci pod pokličkou. Děkuji, náčelníku. Budete mě průběžně informovat o situaci. Tady je to. Takže náš mrtvý se jmenuje Robert Fawcett. Páni, trestní rejstřík má dlouhej půl míle. Jeden z Holcových střelců. Holce nedávno zatkli, ale pro nedostatek důkazů byl propuštěn. Jestli pak zůstal ve styku s bývalými kamarády? Poslyšte, já jsem Ital a tohle nedává žádný smysl. Proč by mafián používal stejný způsob jako dávno mrtvej a pohřbený masový vrah? To bych taky rád věděl. Poslyšte, já... Chtěl bych vám jen říct, že vím, jak jsem byl nervózní. Ale Koule, nemusíte se nám omlouvat. No, možná ne, ale přesto vím, že bývám občas trochu nabroušenej. Ne, nabroušenej. Vážně, není to jednoduchý. Za to může ten případ Světluška. Nastartoval mou kariéru. A když jsem zjistil, že není tak uzavřený, jak jsem si myslel, proboha, cítím se jako... Podvodník? Spíš, že nejsem taková hvězda, jak jsem si vždycky myslel. A co teď? Teď je ta pravá chvíle zase sebou hodit a konečně to uzavřít. Jediný, čeho se můžeme chytit, je souvislost mezi obětmi. Najděte všechno, co mají společný. Třeba vzdělání, rodná města, společná vojenská služba, zaměstnání, cokoliv tam najdete. Tak jedem. Podíváme se, co nám to prozradí. Všechno se nám dařilo do té doby, než si to totálně podělal, protože jsi to chtěl ulehčit. Já jsem trvala na jedné vraždě po druhé. Ty! Vědí, že tam venku jsou nejméně dva zabijáci. Já jsem říkal hned od začátku, vezmeme je za ráz a budeme hned hotoví. Teď se to jen zkomplikovalo. Jseš si vůbec vědom toho, s kým mluvíš? Jsem nový náčelník policie ve městě a nejvážnější kandidát na místo starosty v příštích volbách. Když už sestavuješ, co všechno si, nezapomeň k tomu ještě přidat masovej vrah. Co pak to nechápeš? S tím, kolik toho můžu ztratit, jsem ta poslední osoba, kterou by s těmi vraždami mohl někdo spojovat. Poslyš, nezdá se ti, že přemýšlíš víc, než je v tuto chvíli třeba? Právě v tom je mezi námi rozdíl, ty totiž nepřemýšlíš vůbec. No tak, Steph, s náma je všechno v pořádku. Od chvíle, kdy jsme se potkali, jsi pro mě ta nejlepší na světě. Jo, ta nejlepší na světě. Opravdu ta nejlepší. Můžem tady mít trochu soukromí? Omlouvám se.
Myslel jsem, že jsi tu sám. Tak jak dlouho ještě budu muset platit za jedno malý škobrtnutí? Narazila jsem na Rogera na jedné dobročinné akci a ten parchant mě poznal. A všechno, čeho jsem dosáhla, mi najednou začalo klouzat mezi prsty. Takže Roger tě začal vydírat. Ale jak můžeš vědět, že ti ostatní udělají to samé? V momentě, kdy budu jmenována starostou, se můj obličej objeví po celém městě. Co bys dělal ty? Já? Já bych tě skřípnul a snažil se z tebe dostat co nejvíc. Ale já jsem zločinec. Nech mě dokončit práci mým způsobem. Bude to rychlejší. Dobře, dobře, fajn. Dobře. Můžeš je tedy zabít oba najednou. A zajisti, aby dostali taky Koula a tu jeho partnerku, ano? Mm. Ano? Mm. Všechny čtyři naše oběti plus Rachel a ten chlápek John Morton přišli ze sirotčince ve státě New York, který byl zničený velkým požárem, jenž média nazvala tajuplným. Ano, není nad požár, který může zničit vaši minulost nebo pozměnit. Řeknou, že jim schořily všechny papíry a můžou se stát kýmkoliv. Ale jaká je spojitost mezi mafiánským vrahem a těmi lidmi? Tohle se z počítače nedovíme. Takže, teď vemu Williama na procházku a promluvím si s jedním rodinným přítelem, který se mnou nechce mluvit po telefonu. Rodinným? Doufám, že už chápete, co tím myslím. Rodinným. Dostanu informaci a pak jen upravím auto, ve kterým bude odjíždět. Dělám si legraci, ve Stejková to je vtip. Nechám jeho auto na pokoji. Pojď, chlapče, jdeme ven. Hodnej kluk. Legrační, že? Tady je Koul. Dobře, zůstaňte tam, hned jsme u vás. To byla Rachel. Navrhla schůzku v uměleckém centru. Řekneme to Ketlitovi? Zavolejte mu, kam jedeme a proč. Pořád nechápu, co se to tady děje. Rozhodně máme co dělat s pěknými podvodníky. Ano, ale s kým a proč to dělají? Před kým se schovávají? Jediná věc, kterou víme, je, že tuhle hru hrají už dlouho. Řekl bych od dětství. Sirotčinec. Jejich školení začalo, když byli mladí. Dobře, ale to pořád ještě nevysvětluje, kde se Rachel naučila ten ramenní úder dozad. Bylo to seknutí a kopnutí kolenem? Ano, proč? Sloanová mě naučila obranu. Jedná se o součást bojové taktiky KGB. KGB. Co jsi to pro boha udělala? Proč jsi zavolala tu federálku? Je to naše jediná možnost, Johne. Má pravdu, Johne. Johne, jsou naše jediná naděje. Nech toho, Johne. Vyznám se dobře v těch vašich bojových technikách. Tak uklidníš se, nebo ne? Jo. Co nás vlastně prozradil? No, neznám amerického tanečního instruktora, který by nevěděl, že Tony Manero je z horečky sobotní noci. Pořád neumím vyslovit jméno toho taxikáře a vy jste ho vyslovila perfektně. Víme i o požáru v sirotčinci. Učebnicový scénář pro zavedení agentů. Tak se mi zdá, že přece jen nejsme perfektní Američané. Byli jste blízko. Na sovětské výzvědné agenty. O co tu vlastně jde, Rachel? Od dne, kdy nás šest určili pro tohle město, náš rozkaz zněl absolutně žádné vzájemné kontakty. Našli jsme si práci, která nám poskytla jistou anonymitu. Úkryt všem na očích. A co váš manipulant? Kdo vás měl na starosti? Nikdy jsme neznali její americké jméno, jenom to ruské, Natália. Ale od té doby, co se rozpadl Sovětský svaz, jsme o ní už vůbec neslyšeli. A jak šel čas a my nebyli povolaní do akce, stal se náš falešný život nesnesitelný. Mým jediným problémem byla samota. Nakonec jsem se odhodlala a vyhledala Johna. Setkávali jsme se tady v centru. Mysleli jsme, že se nic nestane. Jsme jediná rodina, kterou máme. Kdybyste se nesetkali, nevěděli byste, že po vás jdou. Dokud by nebylo pozdě. Abych vám pravdu řekla, tak jsem přesvědčená, že v tom má prsty KGB.
Jo. Ne, ne, moc krát vám děkuji. Jediná povolená zvířata v komplexu jsou slepečtí psy. Však můj pes mě vodí. A co se týká vás? Poslouchejte. Slounová dostala holce do programu na ochranu svědků. Jste natvrdlej? Nezdá se vám, že to nebyla jenom náhoda, že Fawcett pracoval pro holce? Co má tohle přesně znamenat? Má to přesně znamenat, Einsteine, že mimo Koula a Slounové nikdo neznal všechny detaily z pozadí případu Světluška. Myslíte, že Slounová má s těmi vraždami něco společného? Možná ano. Asi jsme to měli zachytit dřív, když jsme probírali... Dláje. Co se stalo? Před chvílí volala Slounová. Řekl jsem jí, že Koul a Westlakeová jedou do uměleckého centra. Páni, vám tak něco svěřit. Koule, máme problém. Podle Frankyho za těmi vraždami stojí Slounová. Slounová? Nevím, jak to všechno spolu souvisí, ale Kathleen řekl, kde jsme a co tady děláme. Skvělé, takže můžeme čekat společnost. Kdo je ta Slounová? Bývalá agentka FBI, která se má stát novým náčelníkem policie. Není jí něco přes 30? Atraktivní, trochu odměřená? Počkat, vy ji znáte? Ano, známe ji. Je to náš manipulant, Natália. Pamatujte si, nikdo se odtud nedostane živej, včetně těch dvou polů. A buďte opatrný, ti dva vypadají jako obyčejní Američané, ale jsou nebezpeční. Něco jako my? Moc si o sobě nemyslí. Odhoďte zbraně a dejte ruce na hlavu. Všichni jste zastřelí. To si ještě počkáš. Už těch hloupostí bylo dost. Nehýbat se! Vy dva, dejte ruce na kapotu. Rychleji, pohyb! Vy jste Koul? Přesně tak. Jste vříkal, že jestli nastane problém, budete to vy. Měl jste se držet původního programu. Kde je Natália? Zbývá poslední. Zabila si už dost svých vlastních lidí, Natálie. Jmenuji se Stefany Slounová. Natália je mrtvá, jako vy všichni. Odhoď zbraň, Stefany. Nemůžeš vyhrát. Vypadám snad, že mě to ještě zajímá, Tome. Měla jsem tě nechat zabít hned, jak si ten případ převzal. Nechte ji, ať mluví. Vypadá to, že jsem sentimentální hlupák. Mělo mě napadnout, že ty budeš vůdce. Ty jsi byla vždycky vynalézavá holka. Johne, Johne. Je to dobrý. Překazil jsi mi všechny plány, ty parchante. Dělám jen svou práci, Stefy. Rachel, jsem v pořádku.
Bude to dobré. Za okamžik tu budou zdravotníci. Pomalu se položte. Opatrně, pomalu. Výborně. Řekni proč. Jak jsi to mohla udělat vlastním lidem? Výborně, Koule. A pokud jde o vás, nevěřil jsem vám ani minutu. Jdeme. Budete se smažit, Slounová. Intuice, kterou ten člověk stělesňuje, je přímo obdivuhodná. Vypadne moc. Ano? Šéf policie si odveze slečnu Kejnovou a pana Mortna do Washingtonu na delší schůzku. Jak se k vám chovám? Dobře. Mohla bych být s Koulem chvíli o samotě? Jistě. Počkám zatím na chodbě. Doktor říkal, že John se určitě uzdraví. Ano. Nemůžu přestat myslet na ty ostatní. Je to něco jako znovu osiřet. Chtěla jsem vám poděkovat, že jste mě nebral jako nepřítel. Víte, hrozně rád bych Stefany zastavil dřív, kdyby to šlo. Koule, pan maršál. FBI mě teď na další dobu skřípne, ale až to skončí, možná bychom mohli zase vyrazit na taneční parket. Budu se těšit. Taneční parket? To je kód KGB. Aha.